Dobrý den, já vás zdravím. Děkuji za pozvání. Mé jméno je Sviták Martin, jsem tady zástupce trošku z jiné strany, vlastně z nakladatelství, takže víceméně poskytovatel těch služeb. Jsem z Grady a rád bych tady prezentoval náš projekt. Běží asi přibližně rok, něco už je to přes rok, s tím, že první úvod byl víceméně takové pilotní období. Je to Bookport, nevím, kdo z vás o projektu slyšel, neslyšel. Tak stručně ho na začátku představím, pak vlastně se dostaneme k druhé části, kde právě ukazuju obdobně, jako tady Jiří Pavlík teďka ukazoval, jak to funguje u těch zahraničních platform, tak vlastně to přihlášení přes ten šibolet, přes EduID vlastně k nám. Takže Bookport je nějaký unikátní projekt v České republice, tím, že obsahuje český obsah. Víceméně vy určitě znáte ty platformy zahraniční, které mají mnoho podobností, ale jsou tam i určité odlišnosti. Vlastně ta naše platforma obsahuje knihy nejenom od nás, jako z našeho nakladatelství Grada, ale máme tam další nakladatelství, uvidíme na dalším slajdu. Takže co se týče obsahu, je tam jak beletrie, tak třeba i dětská literatura. Potom je tam nějaká druhá sekce, což je odborná literatura, to je většina, to je asi 75% v tuhle chvíli nabídky. To znamená od podnikání, ekonomie, po medicínu a tak dále. A vlastně celá ta platforma funguje na bázi předplatného, ať už vlastně pro ty knihovny, ta platforma není zaměřená jenom vyloženě pro knihovny, ale funguje vlastně i pro firmy, které třeba tu službu v autentizace nevyužívají, takže tam to funguje jinak. Potom se dostanu k nějakým rozdílům a právě výhodám té federativní autentizace. Tak ještě k těm titulům, samozřejmě jsou tam tituly v češtině, nějaké ve slovenštině, ale samozřejmě i překladové, to znamená nejenom od českých autorů. Takže nějaká výhoda té platformy jako takové je samozřejmě legální šíření, protože v minulosti se objevily obdobné myšlenky založené na nelegálním šíření, tak to je jenom tak. Celá ta platforma se tváří velmi jednoduše, vypadá jako e-shop, to znamená pro třeba koncového uživatele, ať už je to student nebo nějaký člen knihovny nebo zaměstnanec té firmy, tak vlastně přijde k nám a vypadá to obdobně jako e-shop, takže většina uživatelů nemá problém se tam orientovat. Potom, co ten uživatel má ten přístup, to znamená, buď má zaplacené koncové předplatné, protože ta služba je otevřená i koncovým uživatelům, kdy si můžu za nějaký poplatek koupit měsíční přístup, nebo jsem právě člen třeba té knihovny, nebo univerzity, nemocnice a mám ten přístup, tak se vlastně přihlásím a potom přihlášení mohu číst vlastně zcela bez omezení, kdykoliv, odkudkoliv. Takže samozřejmě nějaké lepší služby pro ty studenty, firmy a tak dále. Tady, co se týče toho obsahu, máme tady nějaká loga s tím, že v tuhle chvíli už tam asi i nějaká další chybějí. Takže samozřejmě Grada, vlastně ten první řádek, to jsou ty naše značky, včetně metafory. Potom tam máme beletristickou trošku oblast, tam zastupuje Jota, Epocha, Práh. Potom včetně nás, tak tam máme galen na medicínu, portál, psychologie a tak dále. Samozřejmě tím naším zájmem je tu platformu otevřít vlastně, nebo získat tam co nejvíce nakladatelů a záměry, aby tam vlastně ten obsah byl co nejširší. V tuhle chvíli tam máme 4300, už je to nějakých 350 titulů, takže je to přibližně asi čtvrtina vlastně všech e-knih, které jsou na českém trhu dostupné, míněno v českém jazyce. Tady je nějaké procentuální zastoupení těch oborů, jenom vlastně pro zajímavost. Jak jsem říkal, ta beletrie, dětská literatura dohromady tvoří asi 25%, takže zbytek je vlastně ta odborná literatura plus osobní rozvoj a tak dále. Tak. To už jsem říkal, to dneska je tam 4350 plus minus. Tak, k té funkcionalitě, abyste měli představu, co vlastně ta služba umožňuje. Možná řeknu, služba funguje jak online, tak offline, takže vlastně můžeme to rozdělit zase do nějakých dvou separátních aplikací, dejme tomu.
s tím, že ten uživatel se přihlásí na web, může číst vlastně v prohlížeči na jakémkoliv počítači, není problém. Druhá varianta je, stáhne si aplikaci na tablet, například je tady obrázek, kde vlastně si stáhne, ty knížky si stáhne přímo do té aplikace, může jich tam mít, je tam nějaké technické omezení, že jich může mít v jeden moment třeba 5, s tím, že může kdykoliv knížku vlastně smazat a dát si tam další, ale může tím pádem číst v metru na dovolené a tak dále. Co se týče vyložení těch funkcionalit, tak tady vlastně vidíte na obrázku všechny základní funkce, jako je vkládání záložek, vyznačování nějakých pasáží textů, zvětšování písma a tak dále. Samozřejmě je tam fulltextové vyhledávání jak v rámci té knihy, tak potom v celém tom katalogu. To znamená, že pokud přijdu vlastně na tu platformu, nevím, vím, že mě zajímá nějaký třeba termín nebo nějaký výraz, kterému nerozumím, potřebuji se o něm něco dozvědět, tak vlastně mohu prohledat kompletní tu databázi těch textů, vlastně všech těch našich obsahů, s tím, že vyjedou výsledky včetně těch ukázek, to znamená vidím vlastně knížku, kde se ten úryvek nachází, včetně právě toho úryvku, od který se jedná. Tak, tohle jsem víceméně říkal, možná ještě teda vypíchnu, co stojí za zmínku, je to sdílení poznámek, což je taková nevšední funkcionalita, kterou často nemývají ani ty zahraniční platformy. To znamená, že já si do té knihy, ať už na tom tabletu nebo na počítači, v prohlížeči, vložím různé poznámky a mohu je nazdílet třeba se spolužákem v případě univerzity nebo s kolegou v případě firmy. Tak, teďko se dostáváme k té druhé části. Vlastně možnost, jak jsem říkal, přihlášení do Bookportu je standardní lokální účet. To je jedna varianta, ať už přijdu jako koncový uživatel, vytvořím si lokální účet. Potom je druhá varianta, kterou využívají v tuto chvíli většinou soukromé třeba společnosti, které mají přístup, využívají to jako benefit a vzdělávání pro své zaměstnance. Tak to je vlastně hromadné vytvoření těch účtů, to znamená vlastně my tam hromadně naimportujeme e-mailové adresy, vytvořím to účty a nejideálnější varianta, bohužel v tom soukromém sektoru to není, tam je zase tato nevýhoda, že každý má jinou platformu, takže to je výhoda právě šiboletu EduID, kdy máme nějaké to společné přihlašování. Že samozřejmě je tam výhoda na obou stranách, ten student třeba z univerzity, takový příklad uvádím, samozřejmě může to být zaměstnanec v nemocnici, má vlastně jednotné přihlášení do nějakého svého informačního systému v té univerzitě například, tak vlastně s tím se dostane i k nám. Není potřeba vytvářet druhý účet, jako tady bylo zmiňované, třeba u toho jednoho příkladu, vlastně ten uživatel přijde, vyskočí mu upozornění, že má předplatné, že vlastně to, ta jeho instituce, z které se přihlásil, má mít předplatné, vyskočí mu upozornění a je vlastně automaticky přihlášen a získává ty práva. Tady vlastně píšu tu možnost rozlišovat jednotlivé atributy, to vlastně také zmiňoval tady pan Pavlík, kdy vlastně dokážeme například třeba různé fakulty, univerzity, jsou tam, vlastně mohou mít různá předplatné, protože to jsem ještě nezmiňoval, ta platforma lze vlastně nakonfigurovat, když to takhle nazvu, na základě nějaké vzájemné dohody a požadavku, kdy například studenti medicíny nebo lékařská fakulta se přihlásí, mají nějaký příznak, že jsou z lékařské fakulty, a vlastně dostanou nějaké předplatné, které tomu odpovídá, to znamená třeba pouze k té lékařské literatuře nemohou číst tu dětskou literaturu a tak dále, nebo jakoukoliv vlastně jinou. No. Tak, tady máme nějaké obrázky, nevím, jak to vidět, snad je to vidět, vlastně ten, co vy vidíte na levé straně, to je, jak to vypadá na tabletu, vlastně v rámci té aplikace. Ta pravá část je normálně webový prohlížeč, hodil jsem to takhle k sobě, takže my vlastně máme tu možnost toho lokálního účtu, uživatelský e-mail a heslo, anebo vlastně zvolím možnost, že se chci přihlásit prostřednictvím EduID. Vyskočí na mě zase takhle zleva, to jde doprava, takže vyskočí na mě výčet nějakých institucí, tam je zase možná výhoda v tom smyslu, že vlastně jsme česká služba, takže neřešíme tam, jestli ten uživatel je z Čech nebo od někud jinuť.
vybere si instituci, ze které pochází, přihlásí se a vlastně dostane se normálně na hlavní stránku zpět k nám s tím, že v pravém horním rohu vidím své jméno a teď pak ještě vlastně, když to provedu poprvé, to přihlášení, tak na mě vyskočí takové okýnko, které zase hnedka v zápětí zmizí, které mě informuje o tom, že jsem získal, že k mému účtu bylo přiřazené předplatné s nějakým názvem, které vlastně ta organizace nebo ta fakulta třeba má nastaveno. A pak vlastně s tímhle přístupem tedy se dostanu jak do toho prohlížeče, tak v té aplikaci a od té chvíle vlastně mám plné práva ke čtení v té aplikaci. V té webové možná teda začnu naopak, tam vždycky vlastně se musím přihlašovat přes tu tímto postupem, samozřejmě si mě to po nějakou dobu pamatuje, v té offline aplikaci, respektive pro ten iOS, Android, eventuálně i Windows, tak tam si mě to vlastně pamatuje, protože ono je to tam ještě, možná řeknu, ta aplikace jako hybridní, takže vlastně je tam nějaká webová část a pak je ta nativní část té aplikace, takže já se přihlásím to přihlašování, když se vrátím tady, tak vlastně tady, přestože jsem v té aplikaci na té levé straně, tak jsem vlastně jako na webové části, vyžaduje to tím pádem připojení vlastně k internetu. To úvodní přihlášení, ale jakmile se do té aplikace přihlásím, tak vlastně už my to jako překlopíme do té nativní části, ty informace o tom přihlášení, o těch právech a už to v budoucnosti to už jenom vlastně na pozadí aktualizujeme, jestli mám stále oplatnění a tak dále. Takže tam už je to víceméně trvalé. No, takže to je asi hodně, hodně ve stručnosti za mě všechno. Pokud máte nějaké dotazy, určitě uvítám, jak k té službě jako takové, nebo cokoliv, co by vás zajímalo. V tom vlastně, jakmile vy se přihlásíte přes to EduID, tak my ty informace nějak překlopíme k nám, vytvoří se vám nějaký jako záznam, váš účet vlastně u nás v databázi a na ten máte vázaný, nebo můžete mít vázaný standardně 3 zařízení. Takže vlastně vy se můžete být přihlášen na mobilu, na tabletu a ještě na nějakém další zařízení a vlastně na dalšího zařízení už vás to nepustí, vlastně vám to zablokuje přístup, dokud si nějaké z předchozích vlastně neodstraníte, což můžete udělat vlastně i třeba z webu, potom vlastně deautorizujete jedno z těch zařízení. Co se týče toho onlineu, vlastně v tom prohlížeči, tak tam to víceméně není tak jako striktně kontrolováno, měříme tam nebo jako evidujeme nějaký počet IP adres, kterých se konkrétní uživatel přihlašuje, ale vlastně jsou to jenom nějaké naše interní jako řešení, kdy nás to upozorní, tento uživatel se přihlásil ze 100 různých adres, takže je to podivné, podívejte se na to, ale jako toho uživatele jako takového to nějak neomezuje. V tuhle chvíli to řešíme, my vlastně poskytujeme, ta platforma poskytuje MARC21 záznamy, takže ty vy si naimportujete do toho vašeho katalogu a ten záznam obsahuje vlastně odkaz do detailu těch jednotlivých knih. Teďko nějak řešíme, aby se třeba udrželo to přihlášení nebo vlastně po tom přihlášení, aby se vrátil na tu knihu, tak to v tuhle chvíli řešíme, ale bude to takhle. Nadcházející blízké budoucnosti. Takhle, zase to rozdělím na nějaké škatulky. Máme koncového uživatele, o tom, ten má vlastně 2 možnosti. Ten jenom má beletry, populární literaturu, to je jedna varianta, kterou si on může pořídit jako fyzická osoba, anebo vlastně kompletní přístup, to je nějaký druhý balíček. No, tam máme takhle nastaveny 2 balíčky. Pro ty instituce nebo organizace, firmy, tak vlastně tam máme nějaký individuální přístup, kdy samozřejmě jako preferujeme tu kompletní nabídku, protože se domníváme, že to je nejvýhodnější vlastně pro toho našeho partnera, respektive pro tu firmu, knihovnu, protože vlastně, když se podíváme na nějakou cenu, respektive potom vyplácení autorských honorářů a tak dále, tak my je vyplácíme na základě čtenosti, to znamená, co se čte. A pokud ten uživatel má možnost číst 4 000 knížek, tak stejně si přečte
dvě za měsíc, jednu za měsíc. Pokud má přístup ke 100 knížkám, tak si taky přečte tu jednu za měsíc. Takže vlastně jako nákladově i vlastně potom cenově nám to jako nedělá nějaké dramatické rozdíly. Takže není to tak, že je možné si tam tu kolekci jako zúžit, například na tu medicínu, ale není to tak, že by to byla vlastně tady, když se vrátíme na ty procenta, není to tak, že tady Belletrie by byla 16,5% vlastně té nějaké ceny celkové, ale vlastně je to jenom nějaký dílčí jako ústupek, když se tak řeknu. Ale ta možnost tam určitě je, vlastně vytváření těch kolekcí, my tomu říkáme.